Soustředění, jo, no, tam bylo. Já jsem tam nebyl. Ale myslím, že tam byl ten Marek, že? Jo, byli tam Vřinovi, no. Tak ať se daří, Maruško. Čus. Thank you.
Yeah.
Fuj. Jsem moc dole do prčic, takže jedna teď. Thank you.
Au. Lodě, pojď. Dupej, vole. Jo, to jsem neměl. Díkec. Thank you.
Vaďaliku, pojď.
Čau. Ale Martin, kdy vám je skřínky? A my budeme mě teďka už